Dobrý večer. U moře se letos nosí zralá ňadra a pas vosí, dlouhé nohy, oblé zadky, prostě žádné nedostatky. Za to mužů, pokud mají peněz jako šlupek, promíjí se pleš, hrb i pupek. Téma dnešních banánových rybiček je, jak si užít peníze. Přeji dobré odpoledne, pane. Rád bych koupil váš krásný dům. To je nesnoudnost. Nechám vás práskat. Zmizte z mého sídla, vy otrapo. Až na vás pošlu svoje psy. Přijde! Děkuji. Čeština má pro peníze spoustu úžasných výrazů, řekla bych až takových něžných. Když má někdo peníze, tak má prašulky, chechtáky, rejdováky, fináry, šušně a bobky. Když někdo nemá peníze, tak má hluboko do kapsy, vysoko do žlabu a taky musí louskat šváby. Já jsem měla k louskání švábů velice blízko, když jsem byla poprvé v Americe, v USA, v New Yorku. A tehdy si mě vybral nějaký bezdomovec a chtěl po mně neustále něco. A já jsem neměla mu co dát, ale on byl neodbitný. Až jsem potom ze zoufalství mu ukázala absolutně prázdnou peněženku. A on se úplně zhrozil, zašátral v kapse, dal mi dolar a řekl good luck, hodně štěstí. Takže mám takovou úplně prostou, srozumitelnou radu. Chuďas sem, chuďas tam, hlavně, že máš prachy sám. A mým prvním hostem je Jakub Železný. Dobrý večer. Kdy jste byl na mizině? Myslíte finančně nebo jak? Myslím ze všech úhlů. O jakém úhlu chcete mluvit? Mm-hmm. Finančně, emotivně, jak by to šlo ještě jinak? Intelektuálně? Intelektuálně jsem na mizině právě teď. Se zdravím jsem na tom velmi špatně vždycky, když se mě na to někdo zeptá, protože to se tak hodí, abych odpovídal, že mě něco ano. Bolí. V mém věku už je to normální celkem. Mně je ještě stále 29 let, ale už dlouho mi nebude právě, tak proto to říkám. To je fakt strašný, to vám hodně, ano. Ano. Užijte si to. Pokud se týká financí, tak já nevím, jestli je vhodné vůbec tady mluvit o penězích. Je, o tom to je. To je o penězích, ano, pořad. Ano, aha. To o penězích. Tak já nevím. A když jste na tom byl někdy hodně špatně, to bude moc dobře pro všechny, jenom když to řeknu. Já právě si myslím, že bylo dobré, abych řekl, že jsem na tom velmi špatně, jo? No a jste? No nejsem právě. No. A nebyl jste nikdy? Já nevím, no, tak asi jo, asi nebyl, někdy jo. Že jo. Ale byl, to víte, že jo. Když jsem začínal pracovat třeba v Českém rozhlase, tak jsem bral zhruba 1736 korun hrubého. A připadal jsem si, když mě to pak zvedli asi na 2300, tak pak jsem přestal být na mizině. Pak jsem přestal mít pocit, že jsem na mizině. To bylo velice pěkné. A co teda emotivně? To jste vynechal úplně. No to jsem záměrně vynechal, ano. Samozřejmě. Ano, protože tam cítím určitou sílu, že jako... Cítíte jako země emotivní sílu, jo? Ano, že byste tam mohli něco říct zajímavého. Tak... No to právě se obávám, že ne. Neřeknu. Jako to ne, protože já emotivně... Já se snažím právě krotit svoje emoce v poslední době. Ono je to lepší, víte, protože pak právě přijde nějaká ta emotivní krize a záleží jenom na tom, jak je člověk na ní připraven. A pokud je emotivně na mizině, tak emotivní krize ho velmi vyčerpá, víte? Tak já už radši nemyslím na to, když jsem byl emotivně na mizině. Ale byl určitě. Víte, že si nejsem úplně jistá logikou toho, co říkáte. Jak to? Protože když je člověk na mizině, tak to znamená, že vlastně nic nemá, že jo? Hmm. A tím pádem pak není vyčerpán, když to vydá, což je logický, že nemá co vydat. No já jsem to myslel tak, ano. Že když se blížíte ano. k
tomu pocitu, že jste emotivně na mezině, ano, tak musíte ty emoce úplně potlačit a musíte zapomenout na to, že jste emotivně na mezině. No to pak jste úplně na mezině. No právě, proto to říkám. To se mi stalo už mnohokrát. Tomu vůbec nerozumím. No. Já tomu nerozumím vůbec prostě. No je to taková obrana, právě taková obrana, aby člověk nebyl emotivně na mezině. Tak je emotivně na mezině už dopředu. No radši si to už jako tak jako připraví a řekne to většina mužů asi, že jo? Já nevím, jako... Vy máte s muži jistě víc zkušeností, no, než já. Mám zkušenosti, ale to neznamená, že jim rozumím, že jo? Ale teď jste mi to trošku jako ostřejmil. To znamená, že oni, aby jako neměli hrůzu, že vydají všechny emoce, tak už dopředu žádný nemají? No skoro. Je to skoro. Tak? No tak mě teda ten můj muž si chtěl získat dávno a tak mě se vydával ze sebe. Emoce ano, to bylo jediný v podstatě, co by se dalo říct, že měl tady. A když jsem byla poprvé u něj doma, tak mě tak jako zaskočil, protože mi říkal takovým jako neadekvátně dvorním hlasem, dáš si nějaký drink? A já jsem mám padla pod tou noblesou jako. A jsem říkal, tak jo. A on otevřel lednici a říkal, lák z okurek nebo vodu? Mým dalším hostem je Zuzana Růžičková. Kdy jste si připadala nejvíc bohatá? A teď zase jen na vás, jak to vezmete. Finančně? Emociálně? Zkušenostmi? Čím člověk může být bohatý? Rozhledem, nadhledem, zážitky? Tak taková jedna vzpomínka tady hodně daleko. Když si zvete pamětníky, tak s tím musíte počítat. Je to na konci druhé světové války. V dubnu před koncem světové války nás osvobodili v Belzenu Angličani. Mě odvezli s kvrnitým tyfem do lazaretu a strašně čekali, kdy se uzdravím, protože já jsem mluvila anglicky, německy a univerzální slovanštinou. Takže jsem se samozřejmě domluvila se všemi těmi Rusy, Poláky, kterým oni vůbec nerozuměli. Takže čekali a potom mě vytáhli z té postele. Ještě jsem měla trošku horečku a když už mě vytáhli, tak někdo dostal nápad, že by mě měli tedy za odměnu udělat takový krásný večer. A začalo to tak, že někde v nějaké německé domácnosti sehnali večerní róbu. Ovšem, ta paní měla takovou spíš wagnerovskou figuru a já jsem měla 27 kilo, takže jsem musela vypadat příšerně, ale strašně se mi to líbilo, poněvadž to byla nádherná roba z takového lesklého hedvábí. Pak mě vzali do stanu, kde se promítalo kino. První vůbec můj barevný film, byla to nějaká detektivka, předtím se zpívala hymna God Save the King, já jsem si připadala jako v sedmém nebi. A pak mě vzali do stanu, kde byla kantina. Tam byly prostřeno na ubruse, příbory, talíř, co jsem neviděla 3,5 roku. A teď nějaké to jídlo a polévka, maso a zelenina a moučník. A to vůbec ještě nebylo všechno. Pak jsem měla moji první cigaretu. První. A pak přišel alkohol. A mně bylo špatně. To si neumíte představit. Já jsem byla na umření a skoro tedy, to se mohlo málem stát, a říkala jsem si, a kdybych umřela a stálo to za to. Stálo to za to, i kdybych umřela, a to jsem si připadala, že jsem bohatá, jak emotivně, tak materiálně, a bylo to ohromné.
Já jsem jednou, to jsem se cítila taky tak bohatá, jako vnitřně bohatá, protože mě bylo umožněno, abych se zúčastnila veletrhu knižního v Německu, v Mnichově, a bylo to brzo po revoluci, takže tak já jsem byla jako natěšená, že jedu na západ, a letěli jsme dokonce, takže to byl taky velký zážitek, a než jsme, tam na nás čekalo auto, a než jsme, a ještě jsem jela s nějakýma lidma odsaď, z Čech letěla, a než jsme se jako propracovali k tomu autu, tak tam byly duty free na tom letišti, takže se tam hned vtrhli, a to byly ty parfumérie, kde byly vzorky. To u nás do té doby vůbec nebylo, že můžete ten vzorek použít, tak jsem použila všechny ty vzorky, a abych to jako zjistila. A pak jsem nastoupila do toho auta, speciálně určený pro ty spisovatelky a umělce, a ten řidič, ten opravdu tak nejdřív tak nespokojeně se vrtěl, a pak nasával, a pak se vůbec už neovlád a říkal, tak ještě 2-3 spisovatelky a budu tady mít jako v bordelu. Tak, peníze se dají vydělat, ukrást, zdědit, padělat a vyvdat. Peníze se dají investovat, rozházet, prohrát a projíst. Kdo je škudlil, škrtě a drž grašle, může si na peníze sednout, strčit je do slamníku, nacpat je do punčochy a uložit do banky. Někomu se peníze rozkutálí, někdo jich má tolik, že by s nimi mohl cesty dláždit, a někdo má v peněžence pořád jenom průvan. Někdo pro peníze neudělá nic. Někdo pro ně udělá všechno. A někdo je blbec za všechny prachy. Někdo peníze rozdá, někdo je rozhází, a když je občas máme, milí drazí, tak nás peníze na to tata zkazí. Těm penězům, jak jste říkala, mě ještě napadlo, že jste zapomněla na mergle a love se tady říká. Tady se Brně se říká, ale love se říká tady na Moravě, ne? Lovy. A nebo ještě vím, že třeba se říká, že něco stojí třeba 10 korun, tak se v Brně říká, že to stojí 10k. To se mi hrozně líbí. To hrozně roztomilý. Je to možný? Ne, neříká? 10k? 10k. Ne, 10k. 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 Musíte říct... To trošku jiné. Desítka. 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 Takhle, teď jsem se blížila. Teď se blížila, no. Ale... Desítka. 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 Však jasný, desítka. Desítka. No, no, dobře, no, jo? No, celkem jo, no. Desítka. Co? No to už vznělo, jako kdyby jste to řekl, že jste říkal něco francouzským. A jo. Desítka. Stalo se někdy, že jste propadli nadšení, že máte něco zadarmo a dopadlo to špatně nebo zvláštně? Nebo se to obrátilo proti vám? Nebo tak něco? Tak já osobně jsem nikdy takovému nadšení nepropadla. Zaprvé jsem kozoroh a ty nemají nikdy nic zadarmo. Ty to mají vždycky těžké. A za druhé jsem nikdy nečekala, že by mě speciálně nějaká instituce něco dala z lásky nebo zadarmo. Já nevím, jestli si vzpomínáte na takový vtip, ještě za totality bylo takové jedno ministerstvo nějaké, že? A tam před tím ministerstvem, tam leželo novorozeně ráno. Všichni nastupovali do práce, novorozeně vzali samozřejmě dovnitř. Novorozeně řvalo, nikdy nemohl pořádně pracovat. Tak jak se ho zbavit, tak šli za legislativci a říkali, musíme nějak dokázat, že to nepatří nám. No a ti legislativci řekli, no to je hračka, tady 3 pádné důvody. Ministerstvo ještě nikdy nic nepořídilo za 9 měsíců. Nikdy nic, co by mělo hlavu a patu. A vůbec nikdy nic z lásky. Takže to, jak si jsem nikdy nadšeně nečekala. A vy? Zadarmo. Zadarmo. To mě teda, když se řekne, že někdo má něco zadarmo, tak mě to vždycky připomene tu reklamu
s jedním člověkem, taky televizním kolegou, který propagoval jistý výrobek a tam vždycky na konci říkal, a mám to zadarmo! To bylo úžasné, já jsem na to taky slyšel, jeden hrozně, ale to je hrozně teda vulgární vtip, kdy právě on, tento člověk, který v této reklamě vystupoval, že má něco zadarmo, tak jaksi v tom vtipu taky vystupuje. A to je vtip, kde on jaksi jede po té silnici E55 a tam mu nabízejí ty dámy ty své služby a ono se mu to pořád nezdá a nakonec tedy jaksi jede někam za roh a tam chviličku sám pobude v tom autě a pak vítěze slavně vykřikne a mám to zadarmo. Tak to je tak jedině, co mě napadlo při slově zadarmo, protože je pravda, že jsem nikdy nic jiného zadarmo neměl teda. No já jsem zadarmo, to jsou taky ty akce, které vím dopředu, že se tváří, že to bude zadarmo a není to jako jsou večírky, kde vám dají jako alkohol, jako zadarmo. No a jednou jsem takhle se synem jsme se dostali, celou rodinu jsem vzala, když to bylo zadarmo, na zabíjačku a teď jsem tomu synovi malýmu, kolik mohlo být 7, popisovala ty uchvatnosti, jako ty zabíjačky, co všechno tam čeká a pak jsme mu nabídli jelito a taky jsem mu zdůrazněvala, že je zadarmo a že to je báječný. A když zakryl, jak jsem říkala, chutná ti to? A on tak chvilku vážně se na mě díla a říkala, ještě ne. Ještě se k tomu nepropracoval. Já si vzpomínám, že já jsem kdysi dávno, když můj otec slavil tuším 45. narozeniny, to už je nějakých 13 let, tak jsme měli taky lososa a já jsem lososa odmítal, že mi to nechutná. A on mi tehdy v tom roce 1990 s vážnou tváří tvrdil, že prostě kdo nejí lososa, tak se nemůže nikdy stát ministrem, poslancem, senátorem, prezidentem. Takže je to pravda. A já jsem právě dneska lososa mám rád a tak čekám. Máte ambice, tak čekám, jak se zdá. Něco třeba přidá ono nic. Jako, no. To není ti špatný. Takže jak to říká otec, že kdo nejí lososa, kdo nemůže jako se stát? Ty nejíš lososa? No to jako, pokud nebudeš jíst lososa, tak se nikdy nemůžeš ničím stát, tak jako to se dává na recepcích, to prostě jedí ministři. A když se chceš stát ministrem, tak musíš jíst lososa. Jo? To byl argument, který byl teda... To je dobrý, myslím, že velmi to je dobrý, velmi to je dobrý. Velmi můj otec teda, ten mi zase říká, v životě mají cenu jenom 3 věci. A měl na mysli umění, můj otec jako jenom umění. A říká, a to jsou cestopisy, básně a Chaplin. Teď já jsem stala. A pak jednou přišel objevil verše Miroslav Holub, básník, a teď otec tam přišel a říkal, znáš toho Holuba? Já jsem říkal, znám. A otec se tak zachmuřil, říkal, tak ubohé jméno a tak velký básník. Můj otec měl přezdívku Karpatský orel. Holub. Co vás přišlo draho? Co mě přišlo draho? Jednou mě málem přišlo draho, že jsem si neproštudovala své cestovní dokumenty. No. A teď jsem najednou byla v Londýně na pasovce a tam nějaká dívka na té pasovce zjistila, že já už teďko nevím, jak to bylo, jestli vízum bylo o den kratší, nebo pracovník povolení o den kratší, nebo prostě jedno bylo kratší, jedno bylo delší. A ona se do mě strašně pustila, že mě nepustí a že tohle, a že jsem si to měla doma zkontrolovat a tak. A tady to bylo tak, že já jsem vždycky chodila na pasovku a tak jsem se třásla, jestli vůbec budu mít dokumenty nějaké na tož tohle. No a teď samozřejmě, teď šlo to velké turné a tak dále, tak já do ní hučela, za námi už fronta. No a až jsem ji nakonec přiměla k tomu, že došla pro svého šéfa. A ten šéf přišel, byl takový krásný Angličan a díval se na to s takovým nadhledem, vzal si ty dokumenty
a říkal, no ale prosím vás, to je přece pro případ, že by madam moc dlouho přidávala. Oh, to je krásný. In case of too many encores. To je nádherný. Kdy jste museli vynaložit maličké úsilí a stálo to za to a naopak? Víte, jak naopak, jako naopak moc úsilí a nic. No. A zase je to míněno finančně, nebo to míněno, i v životě? Jak chcete, ono, já si myslím, že ve vztazích se to stává často. No to se stává právě. Ano. No. To mně se právě stalo nedávno, ano. Že jsem vynaložil obrovské úsilí. Jsem nadšená, no, poslouchám jednou ucho. Protože si myslíte, že muž nemůže vynaložit velké úsilí? Ne, myslím si, že může vynaložit. Ne, já jsem skutečně udělal, já třeba vím, že to moje bývalá partnerka možná se bude zlobit, že to tady veřejně říkám, ale já jsem mé bývalé partnerce napsal knihu a dokonce jsem tu knihu s pomocí mých přátel vydal v počtu jednoho výtisku a skutečně, normálně, jo, novelu dobrý. Jsem napsal, vydal jsem knihu a trvalo to několik nocí tady, než jsem jí napsal tu knihu. A byla o ní? No samozřejmě. Jo. Byla o nás ta kniha. Ona, o vás. Jak vy jste spisovatelka, tak já bych vám ji možná třeba někdy přinesl k recenzi, ale myslím si, že by se vám asi nelíbila, že taková jako jednoduchá kniha. Ale zase na druhou stranu byla velmi, dalo to strašného úsilí, strašné emoce. Právě jak jsme se zase. A proč jsi něco nekoupil? No, protože mě přišlo, že je lepší dát něco ze sebe. Tak jsem prostě dal knihu. No. A výsledek. Říkáte to člověku, který od dětství dostával básně od svého otce ze Slavy, že... Pozor, to nebyly básně, to byla novela. To byla velice... Ještě novelu. To byla velice pěkně strukturovaná novela. Chápete, já jsem chtěla kuzačky a prstýnek a... Takže tam asi byla ta prvotní chyba, proto ten vztah možná potom jste rozkotel. Tak teď už to vím, teď jste mi otevřela prostor. Měl jste se s paní Halinou poradit dřív. Víc myslet... Na ní, než na sebe. Já jsem nemyslel na sebe, já jsem jí dal tu knihu, aby si ji přečetla přeci. Jste napsal vy svou knihu, kterou jste milostivě se uráčil dát své partnerce. Nejdřív jste z toho měl plezír, že jste tvůrce, ano. Že jo? A pak jste ještě chtěl, aby vás obdivovala. Vidíte tuto mladou dámu? Ano. Máte tu něco tak krásného jako ona? No jistě. O, ne. Máme řadu věcí, ale krása dámy se nevyrovnají. Tak nějak bych to řekl. Myslím, že se mnou souhlasíte. Jakmile jste vešel dovnitř, hned by bylo jasné, že... Promiňte, víte, co budeme potřebovat? Ještě několik prodavačů, kteří nám budou kruce. Řeknu vám proč. Hodláme u vás utratit nechutnou sumu peněz. Dejte mi lidi, co nás budou obskakovat. To potřebujeme, jistě chápete. Pane, v tom případě jste ve správném obchodě i ve správném městě. Všechno, co zde vidíte, může být vaše. Takže začneme, ano? Dobře. Mary, Kate, Pate, Francis, Joe, jedeme. Mary, mohla bys. Promiňte, pane. Jak asi nechutně vysoká může být ta suma? Nehorázná či snad zdrcující? Přímo zdrcující. Ano, to se líbí. Pane Luzi, jste prosím spokojen? Doufám, že ano. Klidně ji hýčkejte ještě víc. Existuje někdo, u koho máte pocit, že vás vždycky, nebo něco, že vás vždycky obohatí? Nebo naopak, že vás vždycky o něco připraví? I to lze? Obohatit o co? Zase? Zážitky, zkušenosti, vědomosti? Já mám spoustu lidí, kteří mě obohacují. Připravit o nervy. Spoustu. Ano. A spoustu lidí, kteří mě připravují o nervy, ale nechci mluvit o své pedagogické činnosti. Raději. Je pravda, iluze taky připravit, že? Je pravda, že jsem přestala kouřit. A že to moje žáky strašlivě enervovalo. Protože vždycky říkali, my jsme věděli, když zahrajeme špatně, že si zapálíte cigaretu. Uhum. Teď to nevíme. Takže asi zase začnu. Jste
jste dobrý na jazyky, jsem si všimla. Já mám docela dobrý hudební sluch a díky tomu, ale to, no to samozřejmě ne tak dobrý, jako paní profesorka, že jsme. Ne, asi byste začala kouřit. Jašišmaré. Ne, ale mě lidi říkají, že jsem nadaný na to, že vždycky jako to jenom odposlechnu a že pak to dokážu reprodukovat, jo. To já třeba umím takhle reprodukovat i některé politiky a bohužel jako se mi to třeba ještě v televizi nikdy nepodařilo, tak jako kdybyste vysloveně jako chtěla, jo, tak vám můžu třeba tady jako některé třeba... Tak kdybyste vysloveně chtěla, tak klidně, jako no. No já se přiznám, že mám nejradši ze všech politiků, pokud se týká imitace, ano, tak samozřejmě Miloše Zemana, protože tady naprosto geniální. Ale trošku pase, maličko, ale jako... To se ale vlastně... To je pravda. A to se vlastně peněz taky týká. Protože Miloš Zeman byl vždycky pověstný tím, že o nás novinářích hovořil, když pominu žumpy a hnoje a takové to jako excesivní prohlášení, tak o nás hovořil jako velice nepěkně, že bereme úplatky a tak. A já jsem si vždycky říkal, tak myslíš si to i o mně, že beru úplatky? Jako, určitě. No právě, přesvědčil mě právě o tom, že ne, protože já jsem mu volal před asi půl rokem a telefonoval jsem mu na Vysočinu do jeho Doupěte, a chtěla jsem ho pozvat do Špony, aby prostě přišel, bylo to před prezidentskými volbami, tak aby přišel a vysvětlil to. A přiznám se, že Miloš Zeman mi, a právě jsem se obával, že ty novináře neměl rád a to. A furt říkal, jak berou ty platky, jak jsou hrozný a to. Tak jsem si říkal, že asi se na mě bude zlobit, že mu volám. On se mě nezlobil a dokonce mi řekl skutečně památnou větu, kterou mám do dneška v hlavě. A ta věta, on mi jak si nejprve řekl, musím konstatovat, že Česká televize má celkem inteligentní politickou diskusi. A pokud to vy osobně nebudete považovat za příliš velkou lichotku, tak musím konstatovat, pane Železný, že ve vašem případě má teze, že co moderátor, to nutně idiot neplatí. Takže od té doby vím skutečně, že si o mě Miloš Zeman nemyslí, že bych někdy bral úplatky, což to tam neřekl, ale že jo, v tom sdělení. No, tak já jsem to tak pochopil, jako no, jo. Možná, že jsem mýlil do každým směru. No, to já musím vyvážit, protože zase mě pochválil jednou i současný pan prezident, mě jednou pochválil. A to je jen taková krátká historka, skončil pořad a já jsem vždycky, když končí pořad, tak se vždycky dívám do kamery a prostě to tam do té kamery říkám. A pan profesor tam tak seděl a tak jako furt tak pokukoval a tak říkal, no to musíme pana Železného skutečně pochválit. Já chodím do jiného pořadu a tam ta moderátorka to má napsané, ale já jsem tak pokukoval. Vy to tam nemáte. Tak s tím... A vy je krásně napodobujete, opravdu. Krásně. No to děkuju pěkně. To je... Já právě si říkám, že třeba si toho někdo všimne a až jako vlastně skončím v České televizi jednou, takže třeba, jo, je to jako člověk by si měl takhle dopředu jako dělat. No. A zase na druhou stranu teďka skončím tím rychleji, protože když je takhle budu imitovat veřejně, tak oni se třeba urazí. To ne, tak jste o ní vůbec nic špatně neřekl, vy jste jenom jako, že dobře vnímáte a posloucháte a to je vidět, já bych to zdůraznila pro jistotu, že to je jenom pozitivní. Jo, tak to je, tak že... to je. Já jsem byla jednu krátkou dobu zaměstnaná. Zaměstnaná spíš jako za honorář, jsem pracovala pro reklamní agenturu. A tam vlastně všechno je velice krátké, protože většina reklam má maximální délku 30 vteřin. A když firma investuje méně peněz, tak je to 20 vteřin, 15 vteřin, 10 vteřin. A do toho by se měl vejít často velice hutný text, nejlépe jak si ti představitelé těch firm představí úplně detailně popsaný, jak je to báječný. A zároveň ještě by to mělo být vtipné a rýmovat se a tak. A takovouhle podobnou zakázku jsem tehdy dostala a vím, že to mělo být úplně nejkratší, že to mělo být do 10 vteřin maximálně, nějak i s hudbou. A měla to být reklama na olej, slunečnicový olej. A tehdy říkali, že ten text skutečně musí být velmi pregnantní a já jsem tam byla první odpoledne a oni tak na mě koukali a psali na tabuli, jak se to jako má vyvíjet.
teoreticky ta reklama a o čem teda bude a co to všechno obsahuje, ten olej, kde ho vyrábí a jakou metodou a pro koho je určen jako spotřebitelsky a v jakých obchodech se bude prodávat, v jaké síti, kam se vyváží a odkud jsou suroviny. A já jsem tak koukala, pak jsem říkala, olej, dolej. A oni to vzali. No to je to perfektní. Mě to trošku připomnělo tohle, co jste říkala, slogan na máslo, protože kdysi taky v 90. ty reklamní agentury začínaly, tak dokonce tehdy jedna agentura vyhlásila tender, ať lidé vymyslí slogan na máslo. Na to mohu říct, já nevím, jestli to máslo ještě existuje, ale musím to říct, protože to jinak pak nemá ten význam. To máslo se jmenovalo Alfa. A vím, že tehdy prostě byl vymyslete nejlepší slogan na máslo Alfa. A mě tehdy napadl, myslím si, poměrně geniální slogan, bylo to někdy tak jako v polovině roku 90, že už tehdy jsem se velice zajímal o politiku, tak mě napadl slogan i premiér Čalfa má na hlavě máslo Alfa. Ale bohužel nakonec byl vybrán slogan Alfa to je máslíčko, což mi teda vedle tohle sloganu připadá jako naprosto ubohý. Jo. Růže, růže, růžičko, růže červená. Řekni mi, má růžičko, kde našich dětí já se zblázním. Nejradši bych je nechala postřílet. Pro nekonečné výlety autem si pořiďte umlčovač jehňátek. Čeká vás nezapomenutelná cesta. Umlčovač jehňátek. Umlčovač zvířátek se prodává zvlášť. Vy jste zažili situaci za všechny prachy. Rudolfinum nabité. Já hraji s orchestrem, přijdu k tomu čembalu a zjistím, že sedím moc nízko a tam je taková stolička, která se dá vyšroubovat. Já měla tehdy krásně nosit krinolíny, takové široké sukně, já to vidím jako dnes, myslím, že ještě jsou, občas mě někdo potká a říká, vzpomínáte si na ten koncert tehdy a já už vím, že myslí ten, jak jsem měla takové ty lahvově zelené sametové šaty s dlouhou krinolínou. No a chtěla jsem tedy, tak jsem si tu židličku vyšroubovala, abych seděla výš a hraji, koncert krásný. Potom veliký aplaus, já chci vstát, chci se jít klanět, nemohu. Nevstanu, protože ta krinolina byla zašroubovaná do té stoličky a to prostě to nešlo. Takže dirigent byl galantní, přiběhl, chtěl mě vyšroubovat, jenže vzal zpáteční, takže mě tam ještě zašroubovala, ale víc teď publikum šílelo. Mně tekly slzy po tvářích smíchy, protože už jsem se nemohla opravdu, říkala jsem si, tak jak se z tohohle dostanu. Naštěstí jsme měli teda, byl tam ve filharmonii orchestrální inspicient, který přišel, nemusel mě odnést i s tou stoličkou, vyšrouboval mě z toho. A to mělo ještě jedno patro, tahle historka, že přišel potom pan profesor Sádlo, postavil se tedy v té orchestrální, v té dirigentské místnosti, doprostřed dveří tam si mě takhle změřil pohledem, pak pana dirigenta a říkal, jak dlouho jste tohle zkoušeli. Kdybychom to měli shrnout, máte radu na to, jak si užít peníze? Tak já bych řekla, že nejlepší si člověk užije peníze, když není snob a nenechá se ovlivnit třeba tím, že by měl jet zrovna na Riviéru nebo na Jadran, když ví, že nejkrásněji je v Jindřichově Hradci. Jinak si vždycky vzpomínám, že jedna moje teta říkala takové přísloví, radši jsem bohatá, jen když jsem zdravá. Nedávno s maminkou jsme sledovali nějaký dokumentární seriál a tam byl jeden díl o životě Karla Marxe a byly tam dokonce hraná ukázka, jak Karel Marx vstupuje do místnosti, kde Engels a říká, mám chuť na kávu a já jsem si říkala, ale to je výborná myšlenka a běžela jsem do kuchyně a rychle jsem udělala kávu a pak jsem přišla do pokoje a měla jsem 3 hrnečky.
Jeden pro matku, jeden pro sebe a jeden pro Marx. Takže jsem se pokusila dějině z toho formulovat takovou politicky, opravdu velmi politicky zaměřenou radu. Soudruh přišel s kapitálem, ostřežeň ho bystrým cvalem. No, ale pro nás, abych to slovo kapitál, to slovo kapitál nedevalvovala, tak no, to řeknu... Oni mladí nevědí, že je, ano, řeknu to, kapitál. Řeknu to daleko srozumitelněji, hlavně ženy, dámy mi porozumí. Když má kapitál, tak ho rychle zbál. A to je všechno. Dobrou noc.